Pěkný večer, dámy a pánové, dovolte mi, abych uvítala mezi námi vzácnou návštěvu z Prahy, pana architekta Jana Jelínka. Narazil na cítění, že Olomouc z Prahy je daleko, takže tady dneska večer zůstane dokonce na noc, protože by se nesmíme vrátit do Prahy. Toho taky můžeme ještě vidět. Takže nebude spěchat domů, to říkám dopředu, protože se může rozvinout bohatá diskuze a věřím v tom. Kdybych měla pana architekta trošku představit, když to je možná zbytečné, přece jenom řeknu, že máme před sebou jednoho z nejvýznamnějších urbanistů a dokladem toho je, že se dostal do vedení Ústavu urbanismu Fakulty architektury. On tu školu taky vystudoval v 80. letech, pak prošel projektovým ústavem Ústí. Po revoluci se stával architektem tamtéž, měl možnost ovlivnit podobu regulačního plánu Ústí a sledoval vlastně po jeho uplatňování v praxi, třeba nám o tom něco řekne. Sám je praktikující architekt, hodně taky píše, zejména k teorii urbanismu, ale podařilo se mu taky napsat pěknou vztah do tady té knihy, kterou nechám polovat. Je tedy editorem jednoho z ročníků tzv. Ročené české architektury z roku 2003 až 2004. Je asi pro nás teďka, co je pro nás nejdůležitější, je to, že je iniciátorem tzv. Inventu urbanismu. Proběhly už tři ročníky od roku 2010. To je taková líheň nových nápadů, ale hlavně snaha uplatnit je v praxi, co se týče úvah o stavbě měst. A já myslím, že to podstatné, o čem se právě na Inventurách urbanismu mluví, se můžeme dozvědět dneska v nějaké zkratce tady na té přednášce, která se sice jmenuje trošku jinak, než jsme avizovali, ale já myslím, že i o zdroji a nástroji územního plánování tam bude řekl. Tam polovat, ale prosím, vraťte to knihovně. Dobrý den. Děkuju za uvedení. Jedna věc, kterou bych rád řekl, že jsem právě nejvýznamnější urbanista, to je strašné. A ten obrat, který nerozumím, já jsem architekt. Myslím, že je důležitý říct teda, že jestli nějaký posun ve věce, ale jakože v to věřím. Třeba u studentů, takže to je prostě to, že konečně zase začali vnímat architekti, že architektura ve všech měřících, když bych to řekl pro odborníky od 50 po 50 tisícinu. A že se to nerozděluje, ten největší problém, jsem o tom naprosto přesvědčený, ten největší problém, proč vzniklo to, co vzniklo venku ve městech, je to, že se architekty rozdělovali na nějaký interioristy, urbanisty a co ještě. A když pominu ještě to svislý dělení na nějaký si stavaře pozemní, architekty a další, prostě takové to rozkrájení. A ten bolševik to uměl, že on prostě rozdělil ty věci na prvočinitele. Ty prvočinitele se už nikdy nesešly, takže docela dobrý feedu. Takže architekt. Já jsem architekt a vlastně musím říct, že jediný, proč jsem třeba tady, nebo ty povídačky někdy jako někdo chce slyšet, je proto, že mám možná tu zkušenost, která je vlastně od toho baráku, od nějakého stavění domů a i detailu, až po pořizování územního plánu, to znamená až po úředníka přes teďkon učitele, a že ta šíře měřítek, šíře té zkušenosti a ty aktivity je pro člověka nebo pro profesi architekta hrozně primo a hrozně jako
po silnici. A souvisí to i s tím tématem dnešním, ale jak jsem tady postupně rozvídám, s tématem aktuálně olomouckým. A to vůbec zajímavý témata tady ten. Fotí baráky a věci. Takže vlastně myslím si, že ten jeden z největších, jeden z velkých problémů, asi se možná... Možná bych tam mohl čekat jenom ten jeden slide, protože o tom můžu povídat, co můžu vědět, nebo... O tom, o těch lidech, tak je to, že vlastně my neumíme vlastně moc komunikovat. Ne, že bychom nechtěli, nebo byli nějaký ošklivý, nebo jsme byli nenávistní, ale nějak se nám to nedaří prostě. Ta doba, která tady byla, nás možná nějak geneticky trošku poznamenala víc, než jsme si mysleli. A neumíme komunikovat, politici neví vlastně, k čemu je architektura, my trošku nevíme, jak se do toho vmyslet a tak dále. Takže jenom chci říct, jestli já vůbec vás nechci poučovat, toho víte strašně moc, takže já doufám, že bude ta věc něčemu. Ale jestli něco má smysl, tak má smysl nalézat ten jazyk, ptát se úplně obyčejně. Ještě vlastně k tomu územnímu plánu, ještě úplně úvodem, jsem si vzpomněl, slovutný primátor Teplic a senátor Jaroslav Kubera, kdy si prohlásil sice aforistickou, ale docela fenomenální větu, že mu nepotřebuje územní plán, mu stačí orientační plán města. A to sdělení do dneška pro mě má obrovskou sílu. Když teda, kdo to asi ví, tak nakonec si nechal udělat od Romana Kurckého územní plán, který je jeden z nejstabilnějších územních plánů v té republice. Má jenom asi pět nebo šest změn za moc let. Tak tomuhle aforismu já vlastně rozumím v tom smyslu, že pan velmi pragmatický primátor a senátor chce mít věci srozumitelné. Že se nenechá opít nějakým konstruktem, který se chová nějak jako hrozně odborně. A dneška já mám obrovský přání, aby někdo namaloval územní plán s tou grafikou a s těma informacemi, které jsou v orientačních plánech, protože když přijedete do Amsterdamu nebo přijedete někam do Neapole, tak a koupíte si u stánku orientační plán, tak mu okamžitě porozumíte. Když si kdekoliv necháte předložit územní plán, tak musíte si vzít jeden dovolený. A tam je nějaká zvláštní záhada. Samozřejmě chápu, že ty informací má ten plán. Takže a ještě k územnímu plánování druhá informace, která mě a to souvisí s tím spektrem, jak jsem říkal, architekt je všechno akorát od svých měřítkama. Mě vždycky vlastně zajímalo, jak je možný, že na naší fakultě nebo nevím, si vždycky, ale myslím, že to bylo pravidlem víceméně, že vedoucí, jak se to jmenovalo, předseda stranické buňky za bolševika, byl vždycky ten z urbanistického ústavu. Jo, to je vlastně, a potom jsem to pochopil, protože vlastně plánovač, lidi, kteří mají ambici plánovat a nestavit baráky, vlastně oni mají obrovskou moc bez jakýkoliv odpovědnosti. Když to člověk, který staví baráky a obrovskou odpovědnost, téměř bezmocný. To znamená, že prostě lidi, kteří chtějí usurpovat moc a vlastně za ní není zodpovědnost, se většinou věnovali za starší dob plánování a bohužel to do dneška trošku ještě pokračuje. A když ještě poslední ještě k tomu vlastně měřítku nebo k tomu spojitýmu architektovi, to téma, který vlastně je velmi vážný, je to téma měřítka. Pokud prostě člověk neporozumí a teď se můžu tu levobrázku. A bylo mi sděleno, že nemám hovořit o tom šéfkovi Křechovských baráků, že bych mohl vyvolat úplně jinou debatu. Tak a Michal z Borvice, panáku, o tom ten obrázek není, hovoří o tom, že velkým problémem územního plánování je ztráta souvislosti. A to, že se nám nedaří vlastně.
vlastně spojit nebo nějakým způsobem propojit tu informaci z toho běžného lidského horizontu, lidského světa k tomu celku na zpátek. A nejde o to, že všechno kreslím, k tomu se ještě dostanu. Ale že rozumím, že chci prostě udělat lidský prostředí. Zajímavé je to, že de facto tisíciletí, nejen od toho reptí renesance, ale dokonce mnohem starší plány, vypadají pořád stejně. Až do roku asi 1950. A obsahují vždycky tři fenomény. Hranice, tam by začíná krajina a končí sídlo. Veřejný prostor, kde začíná soukromí a končí veřejný. A významné budovy, významné objekty či významné body. S tímhle se vystačily plány tisíce let. Ještě v roku 1922 bylo Brno namalované de facto úplně stejně jako ten Da Vinciho plány Moby. Po pár let později se na něm něco stalo. Něco nějaký buněčný, zvláštní jako rozpad člověčí. Prostě se něco stalo. Nastoupily plochy a systémy. Vystupovat tenhle přelom samozřejmě lze kapenský chartě k funkcionalistickému způsobu přemýšlení. Nicméně tak jednoduchý to samozřejmě není, a to tady nechci teď rozvádět, co asi k tomu dostaneme. Ale myslím si, že tam nastala jakási víra v nějaký ucelený svět a v to, že to jde všechno naprogramovat a trvá to do dneška. Dokonce, že to jde namalovat do jednoho plánu. To znamená, že jsme se rozhodli uploškovat k smrti. A do jedné horizontály, do lineárních vztahů namalovat de facto všechno. Kromě jediného. A to je tady ta fotka nahoře. To znamená toho, kde se pohybuje člověk. Věříme tomu, že územní plán je ucelený systém. Že město je ucelený systém. Není. Vůbec není. Město je organismus. Město není systém. Dokonce vlastně je zajímavý, že v situaci, kdy lidi jsou stejní, chodí po nohách, vozy jsou stejný, víceméně úplně stejně rychle jezdí, dokonce je, už je zajímavý. Všechno je de facto úplně stejný. A ku podivu se vypoškoval plán proti tomu členění, který tady byl po tisíciletí. Je to jakási, ale to teda přímě řečeno, přisuzu právě tomu té touze, tomu 20. století, ať už ten totalitním ideologiím, že prostě ta chuť ovládnout jedince. Co se vlastně stalo v tom extrému, nastoupily prostě plochy a systémy a v tom lidi, zvířata, vozidla dostali stejný. To znamená, že jak můžu ovládnout lidi, zvířata a vozidla. Že jim seberu měřítko, seberu jim prostor. Je člověkem formovaný prostor. A ty důkazy jsou známý, není to nic záhadného, ale je to jedno z témat, kterým se architekti musí věnovat. Měřítko, prostor, ne systémy a plochy. Ten nežijeme v plochách. Žijeme v prostoru. Remco Haas vlastně projektem exodu londýnskýho na to reaguje celkově. V
tom chaotickém, už nezvladatelném světě členuje města, prostě jakousi srozumitelnou strukturu, která má své hranice, má svůj prostor, má svý veřejný a soukromý. To znamená, jako včlenuje vlastně ten historický toho Da Vinciho, toho Imolu ve svém konceptuálním projektu do de facto pro něj příliš chaotický, řekněme, postmoderní struktury města. Samozřejmě ten projekt má mnoho prstev informačních, já jsem se jim půjčil kousiček. To znamená, intervenuje si novým zásadem. Jenom vlastně uvádím to proto, že to, co si spočtu já, je, že pracuje s tím tématem hranic, rozhraní, tématem prostoru, tématem nějaké kvality nějakého lidského prostředí, jakkoliv moderní formě. My jsme vlastně oproti architektuře baráku, tak jsme u té architektury města, plánování, máme jakoby v sobě rozkol, nebo vytvořili jsme si takový rozkol, který je hodně typický pro tu naši podbolševickou éru, že máme dojem, že je tady dva nepřátelské kmeny. Jeden kmen je ten úřední, ten kmen, který ctí pravidla a chce pravidla, vyžaduje pravidla. Nevím, jestli ctí, ten vyžaduje pravidla. A máme dojem, že prostě architekt je ten kreativní umělec, tady prostě nějaká kreativní tlupa. A že ty věci nejdou dohromady. A v té zajímavé, že tak na nás vnímá společnost, prostě i třeba i politici, že architekt je trošku takový ten arrogantní, trošku ne jako divný člověk vlastně. A berou si ho politici třeba pouze, nebo obecně občani, spíš jako na takový si chtějí postavit nějaký zvláštní rodinný dům. Ale v okamžiku, kdy má být město, mít nějaký pravidla, tak to se vnímá, že to není kreativní činnost. To je zvláštní poloha. Dokonce se to jakoby ideologicky a politicky komplikuje tím, že se má za to, že to jedno je jakoby liberální a to druhé je nějaký konzervativní a začne to být úplný chaos. Proto jako tvůrce v liberálním světě umí udělat bezvadný dílo, který vlastně nějakým způsobem se neváže na okolí. Což je ukázka třeba, když jsem tam ukazoval třeba ty detaily toho veřejného prostoru na začátku a člověk se podívá na tyhle ty věci, tak jedním z výsledků takové činnosti jsou nakonec zbytky. Nezpeplý zbytku vlastně. A jak tady moji kolegové už znají mé učení, ale jeho použiju, protože je strašně vtipný. Když nevím, tak zadej. Tak já jsem rád, že krajináři se mnou zbyl vlastně. Že to tak nemá být. A zase ty pravidla, když vlastně, to znamená, že tohle to je vlastně výsledek toho, že lidi, že se přeci jako moderní demokratická společnost se nebude svazovat pravidlami. A je zajímavý, že vlastně my známe i účtový tvůrce, který vlastně ty pravidla tvořili přesto se to nepovedlo. Toulouse, prostě na Blumy Rai, se vlastně nakonec, přestože to je absolutní špička, tým ten světové architektury, především za poválečního období, přesto prostě to, co se někdo ho zná, tak se nepovedlo, ten je tak, aby se zopětnil. A
Takže vlastně vysvětlovat, že nás někdo potřebuje. Když se nám nechá svoboda, tak děláme to určitě nějaký architekt, kde jsme nezapíjeli fešákovaný. A nebo ten rozpadlej barák, já ani nevím, kde jsem to sebral. A nebo uděláme vlastně tak absolutní systém, dokonalý tílo, vlastně jako komplex, který nemá ty atributy toho, co znáte z Olomouce třeba, tady myslím, tak první z Olomouce. Tak, zlomr běžáky jsou tam, to mohlo být. Tak, co teď? A vlastně jedna z věcí, která myslím, že nám schází, je nějaký způsob dohadování, nějaký způsob porozumění, dorozumění, hledání toho, co vlastně chceme. Protože ta idea, paradigma nějakého územního plánování je založený stále založený a vidíte to možná i v Olomouci, a tady chci se k tomu nějak jako mentorovat, nemám na to žádný názor. A se má za to, že lze udělat jakýsi ucelený systém, ucelený dílo, územní plán jako dílo, ucelený, uzavřený de facto. Tím žijeme víceméně trošku všichni, to vůbec. A otázka je, jestli ho nelze udělat jako si jestli prostor dohadování. A jak se to udělá, jak se to dá udělat. Pardon. 7 tendencí, které by k tomu mohly vést. Velmi často užívaným termínem je regulace. To znamená, že se má za to, že územní plán, myslím si, že to o tom jsou přesvědčení de facto skoro všichni lidi, že územní plán je nástroj, jak tvořit limity, je nástroj, jak klást hranice, omezení, de facto, jak zakazovat něco nebo přikazovat. Že vlastně to je takhle správně, že ten plán takhle má vypadat. Přitom vlastně v situaci, kdy nevíme, co zítra kdo postaví, tak je jediná možnost se hledat ty aktivační, iniciační místa, nebo jakýsi neuralgický místa, nebo místa, které chceme, jak bych řekl, startovací. Nebo takový, co říká chemii, katalyzátory, že? Nebo katalytický, strašně, ne. Prostě startovací místa. Místa a investice, aktivity, činnosti, stavby, architektura nejsou jenom stavby. Hlavně město není jenom architektura. Tak, to znamená, že si dokážu představit, ale nechci tady dostávat až do roviny nějaký hereze, že ten plán vypadá ne jako vlevo, ale jako vpravo. Manuel de Sola Morales, fascinující architekt. Další téma současný, obytnost. Je zajímavý, že vlastně nevím, jak je to falomocký územní plán, ale velmi často v územních plánech se nabaví červená plíška na běsmenu, když se obytné území. To znamená, že ostatní území jsou neobytné. To je docela smutná záležitost, případě, protože obytný není tam, kde se bydlí. To slova být, ne slova bydlet. Obytný by měl být absolutně celé město. V okamžiku, kdy namalujeme červenou, máme za to, že tam je dobro a šedou, jako průmysl. A tam je teda ošklivo nebo bytno. Tak jsme namalovali představu 19. století, nebo představu, že průmysl je vynikárna. Že průmysl je taky výroba mikročipů třeba, nebo dílna, která může být úplně v pohodě sousedství. V 21. století z hlediska
rozdělování funkcí nebo hledisko rozdělování funkcí by mělo považovat za, řekněme, ne podružný, ale za ne prvořadý. A všichni víme, že vlastně, když si to promítneme, že takové fotky, jako je tady vpravo z Potsdamer placu, takže je známe z mnoha měst, kde neumíme odlišit jednotlivé funkce, jednotlivé systémy, naopak se valí přes sebe. A je to to, co Miles Davis nazýval dirty notes, ty špinavé noty, všechno to je pohnutý, všechno to je divný, ošklivý, ale krásně se v tom bije, než je, bije taky možná. A krásně to zní. A jak tohle to udělat, znamená, že podstoupím tu bolest, že někdy je někdy krval a někdy smrad prostě. A nebo musím nahajovnit, prostě nedá se nic dělat. Protože jestli mi za oknama někdo tady vyrábí na nějaký fréze nějakou báječnou věc, prostě tak to je přeci nádherná záležitost. A potom vedle se sedu na to kafe. Takže obytnost. Sedu výkony. Partner. Když bychom obešli, kdybyste obešli svý město, no by to možná za prima plusku. A ty obrysy vlastně, nevím, kolik to je asi stovky kilometrů možná. Ale desítky určitě. Ty obrysy, jak by projeli, jako když chodí slepec tou hůlkou prostě a objeli to takhle to město a zjistili kolik, a potom zjistili přes fotky, kolik takovýchhle normálních španělských parter, normálních míst, docela úplně obyčejným slušným řemeslem máme, tak bychom zjistili, že to je promil třeba. Protože většinou by to vypadalo takhle. A já si troufám říct, i za vás za všechny, v tom je rozdíl. Hranice města. Hrozně modní slovo urban sprawl, satelity a všechny tyhle slova. Možná, že kdyby stejně jako objíždí člověk toho holí tyhle ty paty, kdyby objel to město, kdyby prostě možná skupina lidí. Ideální, kdyby se jmenovala primátor, náměstek primátora a rada města. Vzala hůl a holení prostě a dohodla se, pozadí mašli nějaký pohůnkové a zatloukali by tam kolíky postupně. Prostě. A za horizontem by se pohybovala za krásnou Olomouc prostě skupina a chtěla by to dokumentovat, takže by to byl možná nejlepší územní plán, který by tady mohl vniknout tu chvíli. Prostě někde je to venku a někde je to vnitř. A někde je to ven a někde je to dovnitř. Pokud tohle nepoznám, tak mám špatné město. To je všecko. To je strašné. Vlastně to je hrozný. Proč to je? Protože to souvisí s nějakým archetypálním chováním člověka, že někde je horizont, někde je vně, někde je to velká krajina, někde je obloha. Jakmile tohle neumím proslyšet, tak je to asi stejný, jak prostě již tomu dítěti kradu hračky nebo mu komplikuju prostě informaci jakýmkoliv jiným způsobem. My máme rozmlžený prostě ty informace. Jakmile má člověk rozmlžený ty archetypální roviny v sobě, tak má rozhozený, a to nemusím být Freud rovna, nevím, jestli má rozhozenou sexualitu, ale je možný, že to souvisí. A to bych si netrouf, ten jako doktorskou práci případně. Téma infrastruktury je hrozně zajímavý. Infrastruktura se má za to, že jestli nezávislá záležitost, která nějak jako běží a má ochranný pásma a nedá se s tím nic dělat, protože žijeme v industrializované nebo postindustriální společnosti v době, že žijeme v situaci, kdy potřebujeme všechny ty energie, auta a podobně, a že tudíž vlastně obětí té
této žádostivosti jsou různý ochranný pásně, odstupy, hygienické, různé normy. Je to stejný jako s tou výrobou. Tlačme to do sebe. V chůru, nebo nahoře obrázek, v chůru je nadražený prostě s drátama, s loupama, v prima sídlišťátko takovýhle, který po sídlišťátko není myšleno ošklivý, jako ošklivý význam. Kde se hodně normálně bydlí. Prvně architekty ví, že prostě současné města nestaví architekty, ale staví hygienici, dopraváci a požárníci. Potom teprve přichází architekti, aby to nazdobili, ten zbytek. A to nazdobili a nezlobili. A ten, to, jak se ty věci mají spát do sebe, prostě má se bydlet na ulici, a když někdo chce bydlet v tichu, tak bude bydlet samozřejmě dál, ale zakazovat to primárně nesmysl. Takže to je jedna informace nebo jedný sdělení, ať to řeknu. Ať je to jakoby v sobě, druhá informace, ať je to krásný. Ať jsou dálnice krásný, ať jsou dráty a sloupy krásný, trafostajnice, ať jsou krásný. Úplně normálně krásný, ne jako ve smyslu nějaký hostelství. No a jedna z věcí, která je zajímavý, že nám uniká u urbanistické roviny uvažování, de facto uniká i samozřejmě často architektům u baráku, je vnímání prostoru a tvoření prostoru jako architektury. Ne toho dobu svýho, ale vlastně jakýsi inverze takového toho, když to člověk vyleje tou se tekutinou nebo sádrou, prostě hledá přesný vztahy v tom prostoru, což je docela těžký, ale prostě to jsou profesionálové. Takže formuje prostor ve smyslu vztahu prostoru vnitřního nebo soukromního, prostoru veřejného jako dvou fenoménů, které jsou fenoménem jedním, když jsou oddělené. Takže prostor. Poslední, sedmé téma je zajímavý, že když se řekne životní prostředí, tak se vidí stromy a žáby. A vynechávají se lidi. A přitom to dělají lidi, to je zvlášť nějaký paradox. Možná spadlo za to za nějakou takovou, jako za nějaký esej minimálně, nějaký takový rozbor, jestli to není nějaký masochistická rovina v nás prostě, že my chráníme všechno, jenom je to naše prostředí. A vypadá to trošku jako, že jsem utek z tématu, že územní plán přece se nezabývá na to, jestli tady budovám a ten si sedět na hlavičkách, prostě ve stínu safra, co to je, platan, nejme tomu, si ne, to ještě něco takový zlá katap, možná, ani to ne, tak už neči. To je smrt prostě. Tak že to bude, to není pravda. Jakmile ten plán to nevidí, on to nemaluje, ale jakmile to nevidí a to se prostě pozná, tak je špatně. Ono na něm vlastně zvláštní paradox. On vlastně nemá malovat ty detaily, nesmí malovat detaily. On musí očekávat, že za ním jde další parta. Ale musí vidět, že to umožňuje. A to souvisí s těma systémama, s těma ochrannýma pásmama, tím přeregulováním a tak dále. Já se k tomu určitě ještě dostanu. Tak, paní Mertová tady vzpomínala tu inventuru, já nevím, co všechno. Bylo v ní nebo nebylo v ní, ale minimálně v letošní bylo takovej vtipná, už se jinak pochválil, vtipná sedmička říků. Já to mám na obrazovce hrozně viditelné, tam nahoře šedu je napsáno vždycky sedm říků, ale to vůbec není důležitý večer, ale je to důležitý. Takže další sedmička, je sedm říků územního plánu. Prvním hříchem je modlářství. Důraz na formální stránku, na systémy, na preferování legislativy před právem. To znamená vlastně důraz na jakýsi jakousi absolutní strukturu.
jako kdyby vlastně, jako kdyby existovala jako asi parametrická rovnice města, kterou se jako zastavit vlastně ten čas. A když bychom se takhle o tom bavili, tak by asi vlastně nebylo člověka, který by řekl, že to takhle je, že to je všichni pěsně řekli, to je naprosto bláhový. Ale takhle se ty plány prostě modlují. Dalším říkem je lenost. Tendence k obecným standardům nezávisle na poloze, velikosti, kontextu a záměru. Velká touha mnohých, především z ministerstva místního rozvoje, uzákonit legendu územních plánů, což je takové něco jako, já nevím, jak je to tady nahaný, ale když je to na deskydech, tak bych řekl něco jako Radegast, prostě takové. Nemyslím to pivo, myslím ten bůžek. Teda. A je to něco jako zvláštní, jeden z bůžků, prostě legenda, uzákonit legendu, to, že má tam třeba červenou bydlení a tak dále. Jako kdyby na tom to záviselo. Prostě prvotní přeci je pojmenovat to specifikou a ten, tu formu použít adekvátně tomu, tomu místu. Dnešní, toto jako ne, se tomu nevěnuje, tomuhle tomu úžasné činnosti, který se jmenuje územní plánování, tak jenom sdělení, že vlastně dnešní vyhlášky územnímu stavebnímu zákonu žádají to samé pro horní dolní, jako pro Prahu nebo pro Olomouc. A přitom ty požadavky určitě horní i dolní jsou jiný než požadavky Olomouce a potřeby. A to nejen z hlediska velikosti a umístění, ale z hlediska i stávajících nějakých, nějakých potřeb nebo nějakých jako parametrů prostě časových. Tak, to je druhý. Třetím říkem je zaslepenost. Nereflektování aktuálních tendencí, potřeb a podmínek, nerozpoznání hodnot. Jedna z věcí, která je zajímavá, že jsme na to, kdybyste se podívali na způsob, jak se připravují územní plány dneska, a podívali jste se, jak se připravovali v roce 86 nebo 73 třeba, kdybyste se položili vedle sebe, zjistili byste, že to je neuvěřitelně podobný. To znamená, že Bolševik dává najevo, že je zmizel. Že ten proces rozpadu těch genetických řetězců prostě je ještě daleko. A ten svět se změnil. Jenom pro vlastně vaši informaci, pokud ji samozřejmě mnozí neznáte, mnozí znáte, tak pokud ji někdo nezná, vlastně v 80. letech došlo k obrovskému změně na západě, prostě odpravy tohoto typu územního plánování k plánování strategickému, akčnímu, aktivnímu, plánování přes nějaké podrobnější plány, prostě pochopení, že svět se neuvěřitelně změnil, já se to ještě budu dotýkat, hlavně z hlediska toho, té dynamiky, toho špatného předpovídání věcí a tak dále. Čtvrté, nevraživost. Odmítání reálních rolí, vlivu a pozice stavitelů měst. Já když jsem přicházel na ústav urbanismu a vyměňovali jsme si tam role s některými kolegy, tak nejmenovaný, docela významný architekt mi říkal, hlavně si dej pozor na developery. A to působí sice velmi populárně, ale to je zajímavé, jako byste si řekli, dejte si pozor na to, kdo vám prodává peče chleba. Prostě. No jasně, musíme si na ní dát pozor, aby nám do toho nezapek nějaký porošky třeba, ale je to partner, prostě. To jsou ty, co to město stavějí. To znamená, jestli jim neporozumím, jestli jim nechci porozumět, jestli nechce porozumět mě,
jestli nebudu hledat společný jmenovatel, tak prostě dojde k jedinému, k tomu, čemu dochází. A samozřejmě, jestli nebudu nutit politiky, sebe, ostatní a tak dále, to není jenom tak, jako se páni si popele na hlavu. Tak jestli to nenastane, no tak nastane to jediné, co nastává. To znamená přetlačovaná, okamžiku, kdy mě přetlačuje slovo, prostě, no tak je výsledek jasný, pokud neznám nějaký chvat, teda speciální zachopu. Tak prostě je to tak, jak to bývá. A vznikají aktivisti, vznikají různý nasupený lidi a tak dále. Se to lehce říká, já vím, že to není tak jednoduchý, ale prostě jenom hovořím o hříších. Tak kněz taky ví, že to není tak jednoduchý, že sám je hříš na osobu. Takže vědět, kdo staví to město. Staví město, staví, je to velmi jednoduchý. Město staví investoři, z níž velká, ta nejsilnější část se jmenuje developer. A města daleko víc, než postavili, a město staví samozřejmě i město, to je ta sama obec, ale v daleko menší míře, než jak jsme byli zvyklí, samozřejmě do komunismu, ale třeba za první republiky, a nejenom my, ale prostě celý ten evropský svět, netroufali. A vlastně to souvisí s tímhletím, s těma tendencema, to spirole se změnily. Pokud nechceme jít cestou třeba holandskou, kde prostě ty města si velmi významně tu roli udržují, vykupují, skupují, vyměňují, scelují, jsou aktivní v různých formách družstev, kondomíní a podobných, jako podobných investičních, řekněme, rolích. Tak pokud nechceme, tak musíme uznat, že jsme ve slabší pozici jako město, jako obec, jako společenství, že máme jenom některé výhody a některé znalosti a ty se musí využít v té hře, protože to bojí. Jako přiznat, že to je boj, je nedůležitý. Že to je normální boj, jde o důležitý. Samozřejmě současně ty pravidla toho boje si docela brzo říct, je to prostě obchod. Takže pokud nebudu chtít uznat, že ty lidi mají ten vliv a chci přetlačovat, tak prostě a neznám chvat, tak je to potom na fňukání. Pátý řík, umanutost, trvání na statických formách plánů, dynamických a nepředvídatelných procesech. Je hrozně zajímavá věc, že nám, když malujeme plány, neupadne ruka. V okamžiku, kdy v celý plochu města vybarvíme. To je vlastně způsobem neuvěřitelný, protože to je něco jako deifikace se vlastně architekta, najednou ví všechno o tom městě. On je schopen prostě popsat úplně stejnou regulací místo, kde stojí baráky, jsou tam ulice a kostely a náměstí. Úplně stejným způsobem popsat prostě místo, kde nic není. To je úplně fascinující věc, když to ani ten developer a mnozí, pokud jste u toho byli jako architekty, víte, že přijde developer, má nějaký území nebo má zájem nějaký území a řekne vám, že neví, co tam. Prostě musí mu to samo vyplatit, ale prostě to neví, jestli tam bude bytovka, nebo jestli tam bude administrativa a v jakým poměru. A teď to nemyslím, že tam chce něco, co je špatně, jako bude pro město špatně a priori, bude jako něco v sobě třeba bylo škodlivý z hlediska nějaký zátěž. Prostě něco, co by nám všechno vyhovovalo, ale on to neví v tom spektru. Dokonce často prostě žádá na architektovi, aby mu udělal ověřovací studie, aby zjistil kubíky, aby viděl, jak tam bude doprava, aby vyzkoušel určitý verze poměru mezi tím funkčním využitím, mezi nějakýma objemama, jestli prostě vyšší dál od sebe nebo nižší, hustší a tak dále.
To znamená, to neví. A je zajímavý, že ten, kdo to maluje, ten plán, tak ten to ví. Je zvláštní záhada. To znamená, otázka je, jak to vlastně jako udělat samozřejmě. No, to se nevím. Ale doba je tak dynamická, tak neuvěřitelně se změnila, protože typologii nejsem schopný předpovědět, což bylo až do meziváleční doby, jste věděli, jak by vypadat hodiny, jak by vypadat bytový hud, jak by vypadat i fabrika dokonce. Teď ty architektonické projevy, řekněme, jsou tak strašně různorodý, dokážeme předpovědět, nedokážeme předpovědět moc funkce, nedokážeme předpovědět vlastně de facto ani moc o infrastrukturu, přičemž pozor na musíme. Jediné, co dokážeme, vlastně, nebo bychom měli dokázat, je neustále držet pohromadě celek. Ale ty procesy nevíme. Šestý Jiří píchá, víra v podmíněné, na místo vědomí trvalého, je myšleno to, že územní plány mají svoji územní plánovači a územní plány mají svoji největší radost a zákon taky ve vymezování funkčního využití a pojmenovávání funkčního využití území, takzvaných funkcí, barvičky, v situaci, kdy ty funkce jsou schopné se během měsíců měnit. V situaci, kdy ty nejkvalitnější města nejsme schopni funkčně vůbec pojmenovat. Malá strana, jako má funkci? Že v centru Olomouce, jako to má funkci? Město. Když navíc si vezmete, že taková malá strana se funkčně změnila během těch kolika tisíce let, třeba řekněme, se změnila funkčně, objevili jsme využití moc krát, ale to by si netrvalo říct ani kolikrát. A přitom vlastně je to pořád to samé město. A vlastně nevíme, jak máme popsat to, co je daleko trvalejší, a to je ta struktura, prostorová, fyzická struktura města, veřejný prostor, jak se ukazoval u toho Da Vinciho třeba, jak máme pojmenovávat něco, co bude tady vždycky. Klasický příklad je o vývoji Manhattanu nebo New Yorku, kde prostě ta struktura bloková je pořád stejná, na začátku tam byly ty budy, jak říká Robert Venturi, decorated sheds, prostě, že ty ozdobený kůvny, no. A na tom půdory jsou postupně rostly ty baráky, jak hodně peníze. Ale ta struktura je vlastně nemlich pořád stejná. Když to my máme radši tu funkci. Poslední, já myslím, že ne asi poslední, ale když se sedm, tak sedm. Zmatenost, odtržení územního plánu od ostatních nástrojů rozvoje, od strategie až po rozhodování. Je zajímavé, že územní plánování ze zákona, dokonce ten zákon je vlastně s popletom velmi stabilní, hovoří o územně plánovací dokumentaci a územním rozhodování. To znamená, že jako kontinu nějakého přidávání informace, zpřesňování informace. Tak, jak to určitě znáte, prostě úředník vyžaduje, aby územní plán mu řekl úplný vzorec. To znamená měřítko, kolik tady je 10 000 předpokládaný hlavní výkres, aby řeklo vlastně všechnu informaci o jedné parcele. Přičemž to samozřejmě ten zákon jakoby zakazuje, ale de facto to takhle někdo chce. To znamená, že nevyžaduje znalost toho proč, to znamená toho, ty strategie, toho úmyslu, proč tady to má být. Já se, když se rozhoduju, musím vědět, proč to někdo chce takhle. Protože to je rozhodování, nakonec to není hlavní pošta, stavební úřad. Asi na té poště se možná víc rozhoduju často. Tak vlastně vím proč.
někdo udělá nějaký podkladový strategický výkres územní plán, který mimochodem ve většině západních zemí není závazný. Není závazný. Je prostě podklad pro další. Pro další práci. To znamená, že mám další podklad, mám už tu formalizovanou strategii, to politický, to politiku. Následně, když něco má někde dělat, nějaký území, většinou těch nestabilních třeba, tak se dělá vždycky, se dělá master plán, regulační plán, zastavovací plán, nazveme ještě jak chceme, územní studie třeba po našou. A ta se dá projednávat. A potom je ještě řízení, nebo v rámci toho často bývá nějaké řízení, kde je to dohadování, vzájemné výhodnosti. A ještě jsem neřekl jednu věc, kterou jsem měl říct možná u teď nedovotruhu. Jedna z oblastí, kterou tady vůbec nemáme, aktivity, oblastí aktivity, je, jsou lidi, kteří zastupují město a jedna z developerem, s investorem, s architektem toho investora, o tom, jak společně naplnit záměr, měli toho města. Taková ta mediační role. Třeba když jsme o tom mluvili, jak je to v Londýně, tak by to třeba v Olomouci bylo třeba 10 lidí, kteří by měli jenom tohleto. Ten úkol. Přijde investor a oni na začátku už jednají, co je výhodný pro město, jak je to s garážem, jak je to s veřejným prostorem. Nebudu tady populistický uvádět hladinu, že výšku. Jak je to prostě se všema záměrama a tak dále. A jedna je od začátku, jedna je to normální negotiation, je to práce, která souvisí s tím obchodem. To znamená, je nějaký záměr, na to musíme znát záměr toho města, na to musíme mít znát to politiku, musíme rozumět tomu, že ta věc má směr. Potom přijde taková parta, která mimochodem je úplně stejně silná hlediska obsazení z hlediska kvalifikace jako ta toho developera a ty se spolu dohadují na společný výsledku, to je pro oba, to je výhodný. Většinou to je výhodný. Následně, když se dohadnou, tak je daleko rychlejší to rozhodování, protože ten úředník už ví, tady je dohoda a sleduje to tu strategii. A nebo se klidně změní strategie, protože ukáže, že prostě někdo přijde s výborným nápadem. Developer není idiot, že? Často bývá, může být i velmi, velmi zajímavý ideový nápad. Takže, a my dneska to máme tak, že nemáme strategii, máme územní plán jako jakýsi zvláštní jako modlu, nebo takovej, která vlastně, kde všichni mají pocit, že je to objektivní pravda, že to je vlastně vědecký nějaký výstup. Ne všichni teda, ale se mělo za to vždycky, že to je prostě jako objektivní záležitost, že to nemá žádné jako na, subjektivní vstupy. To znamená, nepřichází tomu tato politikum, ten záměr, to sdělení těch záměrů, je tohleto, potom je děura, potom žádný přesnější plány a je rozhodně politik, je úředník. Úředník, který nechce vykládat tu věc, který chce přesný podklad pro rozhodnutí. A to prostě nejde, to je jako, to je faktu, nejde to. Toč se do hříchu. A teď pár jenom bodů ještě, jak ty věci můžou být strukturovány. To, o čem jsem teď hovořil, územní plán není jenom to poslední, ta trojka, podklad pro správní řízení, ale je to vize, obraz města, třeba se to dá nazvat, ten směr. Podklad pro veřejné investice, což se taky jako zapomíná, že vlastně jsou tam sdělený přímo vlastně to, co váží na veřejné rozpočet. Jedna z věcí, která vlastně je docela závažná, že územní plány neříkají, velmi často neříkají, kolik bude stát realizace toho plánu v čase, což jde říct ve velkých penězích, to jde vždycky říct. A ten podklad, o tom jsem teď hovořil, protože tím nemusí být nutně ten územní plán. Jedna z věcí, která
právě jak jsem hovořil o tom, že územní plán se má za to, že tam je jako ten plánovač, má za to, že nenese zodpovědnost, ale má vlastně velkou moc. Mě by vlastně zajímalo, jak koncipovat územní plán hned od začátku, jak ho zadat, abych ho mohl zkontrolovat, ty výstupy. Co na tom se dá kontrolovat, jak to můžu zkontrolovat, jak to má ten člověk vlastně napsat a nakreslit. Mimochodem, územní plán v Česku, to je jaký velká zvláštnost, se má za to, že to je ten, to je ten papír jako barevný. Ale především teda v anglosaském světě, ale obecně v tom kulturním světě, to je především kniha, kde v lázáru máte zastrčený ten složený jako papír barevný. Ale je to kniha, která hovoří o tom, tohle budeme dělat. Tamhle to postavíme, tohle umožníme, tady to budeme chránit. Normálně to sděluje velmi srozumitelně, s fotkama a tak dále. Protože to město si neřídí nebo nestaví de facto jenom ani ty developři s architektama, ale musí být prostě zatím ty jak se jmenujou ty lidi, že? Takže asi prostě, aby tomu rozuměl více méně každý. Takže jak to zadat, jak to potřebuje, jak to vlastně ten pořizovatel, ten plán z kontroly, to by mě vlastně hrozně zajímalo, na konci on vlastně sdělí, jestli to je špatně dobře. On to zkontroluje jenom to, co se týče, nebo umí zkontrolovat, co se týče těch náležitostí podle vyhlášky. Jestli to má 13F vyplněno, jako třeba, vlastně člověk tam vyplnil něco. Ale jestli to je dobře nebo špatně, nebo jestli to je, že to, jestli ten záměr jako naplnil, to se vlastně zkontrolovat nevím. S tím souvisí ta dvojka, jaké jsou znaky kvalitního sídla, protože vlastně bych měl vědět, jak vlastně ten plán vlastně není k ničemu, že? Potřebuje mi to město dobrý, to tam plán je nástroj a nás by měl zajímat teda, co on směřuje, vlastně naplňuje ty znaky toho kvalitního sídla, jak je popisuje to kvalitní sídlo, jak popisuje kvalitní Olomouc, jak se to dá v tom plánu zkontrolovat. Stejně tak územní plán dokonce podle zákona musí říct třeba, že nějaký území mají být, jsou pod nějakou ochranou, a nejen ochranou památkářskou podobně, ale pod ochranou třeba architektonické soutěže. Nebo že to vyžaduje nějaký další podrobnější plán, to se musí napsat dokonce, musí napsat do toho plánu. Jaké jsou znaky kvalitního sídla? Co je to kvalitní plán? To je přímá vazba, to není tak úplně přímá vazba. Nicméně kvalitní plán by asi mohl být to, co když splní ty první tři, nebo zodpoví ty první tři otázky. A kde jsou omezení plánu, je zde věc, která by mě velmi taky zajímala, on by měl říct, tady to už neumím. Nebo tady to ještě neumím dokonce. Já potřebuji další informace. Nemyslím ten zpracovatel. V určitém okamžiku se musí ten plán prostě udělat při nějakých vědomostech, znalostech, informacích. Tak řekne, ale tohle prostě neumím. Tohle ho musí dát podrobnější plán, nebo další plán. A nebo se musí to zodpovědět nějakým strategickým dokumentu, programu rozvoje města, třeba to je legitimní podle zákona o obcích dokument, který moc obcí se nemá takový, ale většinou už to vzniká. To znamená říct, kde už ne, ten plán má takovou tím, jak vlastně se stal ten územní plán, jak vlastně nahrazuje ty podrobnější plány v nových obcích a nahrazuje ty strategické plány, tak on má takovou tu megalomanskou tendenci, jako má každý z nás, když máme nějaký jako konečně už možnost něco jakoby ovládat, řídit, co já tady, že si můžu vůbec říkat takovou věci. Tak prostě ten plán prostě neřekne skromně, pokorně, tohle už fakt jako neumím. Protože on to de facto musí být ten zpracovatel, zaplatit. To je politika, sídlo, když mám sídlo, to znamená nějaká politika, která mluví o nějakém rozvoji. Potom je docela zajímavý pojmenovat vlastně v sídle, co je to podstatné, co je prostě to
stabilní a to je dočasný, rozhoduje o úspěšném rozvoji, to znamená ptát se, jaký jsou, by šlo říct, procesy, regenerační procesy a iniciační procesy, procesy, které nastartovávají, velmi přesně se to dá jako pojmenovat, má město o tom rozepsat. A když se stává město příjemným a objemným, je sice zní tak jako příběh spíš, nebo jako nějaká, nějaká jako subjektivní pohádka, řekněme, ale já si myslím, že je nutno to pojmenovávat. My jsme procházeli dneska vlastně centrum města, se to dá docela dobře pojmenovávat. A mělo by se to pojmenovávat co nejdůsledně. A myslím, že to je jedno z posledních slajdů. Co se zobrazuje, co se popisuje, co se předepisuje, je taková triáda, kterou považuji za dost důležitá. Důležitou to by ten plán měl, protože to není to samé. A to je to vážné, protože plán má se za to, že já se podívám na ten papír s těma flekama a mám za to, že to jsou ty informace. Takže to, co jsem říkal před chviličkou, ty jaksi pokročilejší plány především zobrazují pouze tu základní informaci, to území nebo nějaký prvek, ke kterému se vztahuje nějaký docela obsáhlý popis. To znamená, já umím ho pojmenovat, tu věc, dneska třeba struktury, charakteru toho místa, hodnot toho místa a potom předepisu, potom stanovím limity. Nemůžu žádat od zobrazení rovnou ty limity. To má svou bez jistá míra informace tam. Takže tohle není to samé a nekreje se to, dokonce to zobrazení může být velmi prostý a velmi jednoduchý. Zdaleka tam nemusí být tolik plošek nebo tolik nějakých prvků, tak aby se to přeinformovalo jenom v touze, aby na jedné vrstvě se sdělilo všechno. Protože proč? Protože jednak to nevím. Nejde to vlastně tím zobrazením, ale hlavně ten plán se stává totálně nesrozumitelný. Prostě mizí pod ním to město, jak jsem to ukazoval na těch brněnských třeba příkladech. Tak, teďko několik, můj kolega, když jsem vůbec dělal na úřadě, tak je takovej dědíček a nazývá to hrdinské čipy odboru rozvoje města. To bylo od roku 1991 do roku 1996. Jenom pro vaši informaci, panu primátorovi bylo 27 nebo 31 a ekonomický náměstek měl 26. A jak jsme to zvládli? Ale samozřejmě, že no, protože jsme tu věci nevěděli. Blbá doba dneska, že v toho hrozně mluvíme všichni, takže se toho bojíme. Nicméně, hrdinské činy, samozřejmě nerad bych, aby to bylo pro nějaký pyšník, ale bylo myšleno to, že jsme hledali vlastně cestu, jak startovat procesy. Jeden z procesů, který se podařil v poslední době, je, že se na územní plány začaly dělat soutěže, což nebývalý, protože většinou se vyhrával zpracovatel, který dal nejnižší cenu. Což prostě je zvláštní, že ten objem je velký, ta kvalita by měla být zaplacená, protože tam se moc to nedá. Jako, člověk nemůže jezdit mimo Porsche 911 na jedno třeba. Ani jedně většinou. Takže ty soutěže byly elektronické, šlo o soutěžnou kvalitu a následovaly, vlastně ho následují u těch posledních soutěží jednací řízení bez uveřejnění, takže se jedná o zpracovateli z hlediska nejenom pořadí soutěží, samozřejmě z hlediska ceny, ale taky se jedná z hlediska nabídky způsobu práce nad tím plánem, protože
ten vláštní paradox, že je to asi stejný, jako kdybyste si, je to stejný, trošku to přeženu, ale kdybyste si vybírali manžele nebo manželku podle toho, jak se to dělá vlastně ve světě podle těch peněz. Možná to není tak špatný, to mě to vlastně napadlo, to ví. No dobře, tak podle třeba barvy kalhot, no, tak nebo je to takový. Takže jako já budu s někým 2 až 5 let spolupracovat a zajímá mě jenom cena. Vůbec mě nezajímá tím názor na to město, jak to dělá. To mi připadá úplně fascinující, teda to záležitost. A protože se snažíme v rámci komory architektů, tak v rámci školy, tak nějaký spolupráce s obcema, tak se snažíme využívat svých jako pozic pro to, aby města soutěžily a ku podivu, protože nejdůležitější je to, jak se to lidi sdělují mezi sebou, tak ty starostové se to řetězením sdělují a ty, který mají zájem o město a v současné době vzniká v úřadově územních plánů, tak prostě soutěže, nebo aspoň některý soutěže. První byl v Hradci soutěž, první byla Budějci, už strašně dávno to mluvíš, to tady nemám. To vyhrál Hruša, Plečák, byl Vilkoucký, třetí byl, už ani nevím kdo. Hradec, o tom radši bych se nezmiňoval. Plzeň byla nedávno, nebo vnitřní město Plzeň. Ukážu vám jenom teď několik těch soutěží, nebo vám vůbec nikdy vykládat, protože jenom jde o to, abyste věděli, jak se malujou, a hlavně, co je důležitý v těch soutěžích, to nejsou územní plány, tohle, co ukazuju. To jsou vlastně ty ideové návrhy, jakýsi studie, a hlavně, co je důležitý, že v těch bylo žádáno jakýsi způsob přístupu a jakýsi způsob, jak by šla vytvořit nebo sdělit ta strategie toho města, ta rovina, která často u zimních plánů chybí, ty záměry, ty základní myšlenky, protože by potom, protože územní plány chtě nechtě, prostě doznávají změn, dostávají různého přetvarovávání. Ale pokud nevím, jak vypadá ten guideline, ta hlavní myšlenka, tak nevím, kdy jsem tou změnou už porušil nějakou základní kód, kdy jsem porušil ten kořen té věci. Prostě, když to řeknu krvinářsky, teda jo, Jenka Fingerová, pro mě ne, tak prořezávám strom a nezjistil jsem teda, že už jaksi uhynu, že od těch kořenů, znamená, že ho pořád jako uřezávám nějakým způsobem. Takže vlastně každý musí, zvlášť pořizovatel, ale hlavně vlastně de facto každý občan musí vědět, co jsou ty podstatní znaky a kde už to, kde se musí být nový plán, protože už prostě těma změnama se stalo to, že už je to jiný plán a jiný město. Takže bylo to šlo v těch soutěžích. Takže vlastně vždycky to budou 2 výkresy, to znamená takový ten koncepční a vedle toho, jakkoliv bylo ty dokumentace víc, bude takový, řekněme, konkrétnější. No. Takže první cena Plzeň, první cena Kocký, druhá první cena Kovačevič, Vašurková, nebudu uvádět tituly s dovolením. Spíš ukazuju, jak to vypadá samozřejmě ty věci. A druhá cena, taková mladá partička, Dvořákov, volá Krasek, není to Pavel Krasek, to nemůže, ale není to náhodná spojitost. Takže Plzeň, potom byly Hostomice, úplně opačná velikost, maličká obec, nesmírně osvícená, nadšená, podívejte se na webovky, mají krásný návrh a krásný návrh i na náměstí. Obec, která je opravdu malinká, ta prdelka, ale prostě dělá úžasný kulturní činy. Jo, takže Bezvadný, první, velmi specifický návrh Michala Kuzemenského a spol., který mimochodem tady v té oblasti nakreslil ručně
jak by mohly vypadat webové stránky obce, aby mohli občani porozumět, aby si to odklikat, aby mohli porozumět těmi myšlenkám rozvoje obce. Jak prosté a přitom geniální. Druhá a třetí cena, víceméně taková ta klasická U24, Poláčková spol, nicméně velmi solidní plán, to je takovej ten nejkonzervativnější, ale přitom je vidět, že už jsme velmi přizpůsobili tomuhle způsobu myšlení, to znamená, že jedna z věcí, kterou bych taky žádal od územního plánu, aby rozkryl ten celek po jednotlivých vrstvách. To je územní plán, jako vlastně veškerá architektura, je souvrstvím informací, který není tak jednoduchý jako rozklíčovat váš pro lajka. To znamená, že je dobrý, když si prostě to rozdělíte na jakýsi schémata, veřejný prostory, krajinářský úpravy, no, krajinářský prostě řešení, významný nějaký budovy, významný činy a tak dále, tak dále. Velmi jednoduše. Ale rozkryj do vrstev. Já nevím, jestli za to by si v Olomouci dělám spálně, ale Lukáš se bude na mnoha tady plánech, protože oni ty mladí jsou strašně aktivní. Dělají jen o chlebu, o vodě, nebo mají bohatý rodiče. Já říkám všem studentům, že prostě architektům může studovat jenom člověk, který má bohatý rodiče, nebo bohatou manželku, či manžela, tak já nevím, jak je v tomhle případě. Nemá bohatý kolegy v tom týmu. Takže další, druhá, třetí cena Hostomice, zase trošku jiný, ale kočička přes cestu, prostě to znamená, ukazujou vlastně velmi hluboký zoom informace, to znamená architekti ví, protože dobře učíme, tak ví, že musí ukázat prostě jakýsi myšlenku vlastně, jak se chová obec v krajině, což je taky velmi důležitý. Ale současně ukázat nějaký příklad, jakýsi jako neuralgický místa, jak by vypadaly, jakkoliv jsou to příklady a je to samozřejmě soutěž, takže to je vybraný věc. Není nutno si myslet, že takhle přesně to bude vypadat, to není detail architektury nebo nějakého tvarování detailů, ale je to spíš určitá typologie, měřítko, určitý charakter toho místa, tak jak se ten člověk představuje, je to vlastně informace nebo odpověď na to, co jsem říkal na začátku, ukazoval ten detail Olomouce a ten celek. Další soutěž byla na obec Blatná v jižních Čechách, všimněte si, jak západní jižní Čechy, která vedou, jako neuvěřitelně, třeba mnoho bodů. Blatná, která proběhla nedávno, teď ještě tam je soutěž, zase obec Drahé, většině Hostomice, menší Plzeň, předpokládám, že to víme, kde je vlastně první místo zase Mládež, druhé místo zase Kovačovička Švorková, třetí místo je kdo jiný zase, že jo, tam je Grase, volá Dvořák, a další třetí cena zase mladší lidi, samozřejmě soutěží většinou ty mladší, protože mají ještě na to sílu, na tyhle věci. Nicméně vidíte, jak jako přesně se vypořádají prostě s věcmi, jako je základní myšlenka, nějaká strategická úvaha. Ono to není vidět detailu, samozřejmě to vypadá jak nějaký špůr, taky to vypadá jak fleky, nicméně fleků je tam relativně málo, jsou tam ty podstatný. Na takovýchhle schématech se dá ukazovat základní myšlenková jakoby skladba té strategické úvahy o městě. A stejně tak, což není už vůbec vidět, tady dole jsou nějaké obrázky, nějaké veduty nebo nějaká obraz toho města, tak jak je viděn, zcela viděna z krajiny Blatná, jak vy znáte, jak víte, co to znamená krajina Blatná. Tak a poslední soutěž, která byla vlastně Souklatovi, pět jeho západ, kde se trošku změnili vítězové, nicméně způsob přístup je opět stejný, velmi jednoduchý, to znamená, hovoří se o nějakém městě, veřejných prostorech, stavu v krajině, ke krajině, žádný technologie by šlo říct. Ne? Úplně jiný pohled
Vladimíra Charváta, možná jakýsi mnohem víc strategický, geografický přístup a zase jak jinak, já nevím, jak je to možný, zrovna v Olomouci, není to můj záměr, prostě dokonce tam je i nějaký Pavel Graser, tady je to, že Pavel Graser zaštítil tady práci mladých přítomných, co pohrávám, po jeho vidím tady přímo před sebou, tak jste věděli, proč z toho dělám takovou rekreaci, mohli se omlouvat. Takže zase vlastně je tam nějaký vztah celku, což je nesmírně jaksi důležitý. Vlastně když namaluju nějaký, to o tom jsem se dneska nezmínil, ale nesmírně důležitý vlastně ukázat v kontextu tu obec, ať je jakoliv velká. No, to není jenom takový městečko, můj tatínek pro mě nebude tam odsaď, ale přece moc velký není, tak v tom kontextu krajiny, ostatních obcí, ve pazeb, které tam jsou, z toho se to rodí, v tom je vlastně ta koncepce už zrozená, nějaká strategie a jak se potom chovat v tom vnitřním městě, v té konkrétní struktuře, kde lidi chodí, tam parky a tak dále, nazývá se to zóny. Všichni něco zelený, co to jmenuje park, že? A ne zeleň, prostě. Zeleň je blbost, prostě. Je to park, nebo je to zahrada, nebo je to lesopark třeba, nebo něco takového, ale ty pojmy jako, už asi to možná neznáte, že oni strachy, ty bariérová zeleň, ochrana zeleň, to už asi nevím, že nás neslyší. To je konec. Takže děkuju pro tentokrát.